Naším dnešním hostem je Václav Marhoul, režisér, herec, producent, člen aktivních vojenských záloh, vlastenec. Přeju vám pěkný podvečer, vítám vás u nás. Dobrý podvečer, děkuji. Pane Marhoule, kolona americké armády už je v Praze, už můžeme říct v klidu. Jaký na vás zatím ta atmosféra kolem toho průjezdu, toho konvoje dělá dojem? No, na mě to dělá teda dojem úžasný, fantastický, skvělý, protože ještě před týdnem, kdyby se mě někdo zeptal, jaký mi budu trpět pocity, já bych řekl, že bych trpěl pocity úplně opačnými, protože to vypadalo, že vlastně ten konvoj se stává jakýmsi tím pověstným lakmusovým papírkem a když ho do toho roztoku namočíte, tak by měl zmodrat a vypadalo to před týdnem, že zrudne. Ale už teď můžeme říct, jako, že 100% zmodral, takže myslím si, že to teda jako komunisti a ty prokremelští různí, jako by teda lidi to prohráli. Čekal jste to, že to takhle zmodrá? Ta mlčící většina nakonec se ukázala přesně skutečnou většinou. Přesně tak, ta mlčící, jo, a ta mlčící většina se přestala být mlčící, jo, protože tady nejde jenom o ty iniciativy, které nějakým způsobem organizovaly ty hraniční přechody, nebo to, co řekněme, bude v Ruzini, nebo to, co bude na Rozvadově, ale vlastně takovou tu obyčejnou normální věc, jako jít přivítat, jo, jít zamávat, upít skola, jo, bavit se, jo, prostě obejmout, nechat se vyfotit, to je vlastně vůbec to nejcennější. Můžu říct, že máme zprávy třeba z Běchovic, kudy to projíždělo, kde já bydlím, tak tam děti měli volno a šli se podívat. Zítra mají volno, mohou jít do Ruzině se podívat na tu techniku. Co tomu říkáte? Ne, to bych se jenom opakoval. To bych se opravdu opakoval a já jsem jako tady, že samozřejmě byl takový ten argument, že těch komunistů a jim podobných, že vlastně ve smyslu našeho členství v NATO neproběhlo de facto referendum. Já si myslím, že to referendum právě jako probíhá, jo, a že ten výsledek toho referenda je naprosto jasný a příště, až se bude něco takového dít, tak už vlastně názor komunistů nebo ani celkem někoho zajímat, stejně tak jako nového premiéra Moravce jménem pan Vyvadil a tak dále, jo, takže v pohodě. Možná by si tito lidé mohli založit politickou stranu s tímto cílem, pak by se teprve ukázalo, jak jsou silní, že? Tak jasně, oni ho mají, jako jo, jakože samozřejmě, já jsem poslouchal předsedu KSČM Soudru Filipa, on jako se tam nějakým způsobem otáčí na nějakým ústavním paragrafu a tak dále, ale v podstatě vždycky mě fascinuje, jak všichni vědí, o co jde. A že kdyby republikou projížděla prostě Rudá armáda, tak pan Filip by opravdu stál jako s těmi sovětskými vlajkami a mával o 106 a KSČM říká jasně, jako, že chce, aby Česká republika vystoupila z NATO a nebyla členem a teď se budou mluvit něco o nějaký ústavě a tak dále a vůbec nechápu, že když už mají v programu zrušení teda našich západních vazeb, jako, tak proč to neřeknou ani teď. Jako. Myslíte si, že si něco odnesou z té dnešní zkušenosti, z té včerejší? Já myslím, že si pronesou, jako odnesou tu, řekněme, jakoby hořkostí porážky, jo, protože tady, jako řekněme, z toho strategického hlediska je úplně evidentní, že a nejde jenom o české komunisty a nebo jim podobné lidi, ale jde o Kreml. Myslím, že v Kremlu skutečně jásat nebudou a myslím, že už měli jako vychlazený šampaňský, jako nějakým způsobem tu naší republiku dopředu vyhodnocovali jako ten slabší článek v rámci spojenectví a našeho členství v to. Dočkali se teda podle mého názoru, už teď se dočkali jakoby zklamání, protože z vojenského hlediska samozřejmě nějakých 500 vojáků teda skutečně hrozbu tedy netvoří. Jako jo, a když si to jenom srovnám proti tomu, co ruská armáda v tuto chvíli dělá, kolik má cvičení, jakým způsobem zbrojí, jakým způsobem provokuje, že její bombardéry, strategická stíhačky narušují prostor Dánska, Švédska, výroky toho typu, že když Dánové budou chtít být v NATO, jakože jim rozsekají válečné loďstvo. Představte si jenom, kdyby tohle řekl, dejme tomu, já nevím, kdyby to řekla Angela Merklová, jo. Kdyby řekla, jako pokud vy, tak my prostě vám rozstřílíme, vám Rusům loďstvo. A co si ti Rusové dovolíte, jako to opravdu už jako naprosto jako přestává být v normě, jo. To už přestává být jakoby v nějakém, řekněme, politickém a korektním koridoru a tak dále. Je to naprosto neuvěřitelná provokace a já jsem rád, že lidi si uvědomili nějakým způsobem, co to Rusko v tuto chvíli skutečně představuje a jakým způsobem může znamenat i do budoucna nebezpečí i pro nás. Jasně, ale ta americká kolona a naše reakce na ní nebo většiny lidí zřejmě na tomto přístupu Ruska asi nezmění nic. Ne, to ne, ale jako samozřejmě ta kolona není jenom jakoby samotný
časovým přesunem, to jako úplně bezesporu, je to demonstrace soudržnosti. Určitě to není demonstrace síly. Jo, pokud někdo bude chtít demonstraci síly, tak stejně jako pan Zeman bude muset odjet do Moskvy, aby společně s diktátory, vrahy prostě a různými autokraty jako sledoval demonstraci síly ruské armády, to bezesporu, ale 500 vojáků opravdu demonstrací síly teda není. Je to demonstrace soudržnosti, je to vlastně, jak jsem říkal, i test, jako určitě 100%, jakým způsobem naše vláda se k tomu postaví nebo občané. A musím říct, že jak už jsem se o těch občanech zmiňoval, jak skutečně je to naprosto fantastická reakce, tak musím říct, že bych teda dal jedničku i vládě. Jo, jako, jo. Posloucháte Kauzu dne Rádia Impuls, naším dnešním hostem je Václav Marhoul. Ještě na chviličku k té koloně. Myslíte si, že je dobře, že odpůrci této cesty a této akce dostali tolik prostoru v médiích? Tak my jsme korektní, že my jsme demokratický stát. Myslím si, že by asi nebylo úplně opravdu dobře ty lidi nějakým způsobem z médií úplně vytěsňovat. Nebylo by to správně. Na druhou stranu je dobře, že se ti lidi odkopou, jak se říká lidově, jak selka spod peřiny, jo? Že jsou jako lehce identifikovatelní a já jsem tady už zmiňoval třeba pana Vyvadila, jako to je opravdu fakt, jako jeho teda paralýza jako mozková, tedy za tu od minulého léta, kdy jsem se s ním poprvé utkal na jednom rádiu, tedy pokročila opravdu progresivní paralýza, teda fakt, jako to je opravdu je teda ta zběsile pádí vpřed jak splašený kůň, ale každopádně ne, nemyslím si, jo. Nakonec demokracie je vlastně přesně o tom, jak říká klasik, jakože hluboce nesouhlasím s tím, co říkáte, ale vždycky budu bojovat za to, abyste měl právo to říct. Karel Schwarzenberg to řekl jasně v pátek nebo ve čtvrtek, tuším, že tito lidé jsou přímo placeni z Ruska. Taky si myslím. Já si myslím, že určitě, jako protože to není otázka jako nějaké dojmologie, nebo to není otázka, co si myslí pan kníže Schwarzenberg, nebo co si myslím, já byť s ním teda souhlasím, ale je nutné se zajímat a je nutné si přečíst jako zprávu BISKY, která nějakým způsobem už každý rok je vydávaná a která mluví dlouhodobě o infiltraci ruských špionů a agentů na území České republiky, kdy jde o obchodní společnosti, které nějakým způsobem se snaží jakoby infiltrovat přesně jakoby do těch politicko-podnikatelských kruhů a tak dále, ovlivňovat tu společnost. Samozřejmě my jsme si to částečně způsobili i sami, řekněme, naší vládní politikou, která není vždycky tak úplně zcela jasně vymezená, hraná. Vzpomeňme si na sankce proti Rusku, kdy ku příkladu pan ministr Mládek, byť celá Evropská unie odsouhlasila sankce, tak najednou přijde s tím, že vlastně my s tím Ruskem budeme obchodovat a vlastně ty sankce až tak držovat nebudeme. To jsou všechno signály, které ta Evropská unie a samozřejmě i Spojené státy nebo celý náš západní svět velmi pečlivě vnímá. A samozřejmě díky tomu i ty Rusové vyhodnotili nebo začali vyhodnocovat právě, řekněme, v tom řetězu tu Českou republiku jako skutečně slabší článek. Jo. O to více důležitější právě smysl té kolony a že se ukázalo, že zas tak strašně slabý článek opravdu nejsme. Pojďme ještě od velké politiky přímo na Ruzyň. Tam zítra bude návštěvní den, mají volno v té cestě. Ano. Vy určitě máte větší přehled o tom, než my, co se tam bude dít zítra. Tak tam vlastně, sice je to non-stop jakoby 10 až 18, ale přesto se to bude odehrávat v nějakých dvou blocích. Ten první je, řekněme, nějakých 10 až 13 a ten druhý 15 až těch 18 hodin. Dopoledne tam bude hrát posádková hudba vojenská. Přijede tam Vašek Vidra, kterým, jak mnozí posluchači vědí, miluje koně a díky tomu vlastně dal dohromady švadronu, celou kavalerii, takže tam sice nepřijede 200 jezdců z kavalerie v 5 švadronách, ale přijede tam se živými koňmi, bude tam hrát jeho hudba. Vím, že tam snad americká restaurace Hooters s těmi svými vnadnými lepými děvčaty bude dělat nějaké občerstvení. V odpoledne velký koncert Texmeni, Luboš Andreš, to je jako další mnoho interpretů, výstava techniky, Jirka Cihlář tam vystaví, nebo jede Prahou s obrovským historickým konvojem a tak dále. Já si teda myslím, že opravdu tam bude teda na co koukat a jenom teď využiju. Já jsem to slíbil na generálním štábu, tam se dá očekávat skutečně davy. Já bych jenom poprosil, kdo to poslouchá, kdo je rozhodnut tam jít, ať opravdu neblbne. Pokusit se tam spíš jako dojet nějakou městskou hromadnou dopravou, parkování tam bude určitě těžšího charakteru a i pokud ano, tak jako aby nějakým způsobem respektovali tu vojenskou policii nebo policii České republiky a při lezení na techniku vojenskou si dali pozor.
To říká Václav Marhoul, náš dnešní host. Ještě pár slov poměrně aktuální věci k osvobození těch dvou dívek z Pákistánu. Antonie Chrástecká a Hana Humpálová strávili 745 dní v zajetí. Už jsou doma, překvapilo vás, že to takhle dobře skončilo, nebo už jsme na to zapomněli? Já na to nezapomněl. Musím říct, jako já jsem skoro okolností o tom jejich osudu asi před dvouma měsícema jsem znášel nějaký teda v nějakým určitým úzkým kruhu jakoby dotazy a tak dále, a překvapilo mě, že právě od těch lidí, co byli tak jakoby částečně zasvěceni, tak tam byl jakoby optimismus, takže měli informace o tom, jako že by se ty holky mohly dostat na svobodu. Viděl jsem ty, ne, takže ani tak jako ne, jo, tam bylo, já jenom jsem si říkal, jestli skutečně je vůbec někdy pustí i za to výkupný, jo, protože to se prostě, řekněme, jako stát nemusí, mohli být přinuceny stát se manželkami, matkami a tak dále, to by v tom případě 100% už nešlo, jako kdyby jedna z nich, řekněme, nějakému tomu zlosinovi tam prostě porodila dítě. Překvapilo mě, jak vypadají, jako jo, musím říct, že na jednu stranu vypadali velmi dobře a na druhou stranu, teda hlavně na jedné z nich bylo vidět jako to obrovský, strašlivý utrpení, jako kterým prošli. Hodně mě překvapilo, že měli šátky na hlavě. Což teda musím říct, že jsem teda si sám sobě položil teda otázku, jestli nárok za ty dva roky, co tam byli, nekonvertovali k islámu, jako, což bych jim vůbec teda nevyčítal, jako to 100% ne. Zajímavý. Já jsem hlavně strašně rád, že jsou zpátky holky. Jak se vůbec vyjednává s těmi lidmi v tom regionu? Vy tam nebyl jste tam jednou? Tak to sice jsem tam nebyl, ale vyjednává se strašně těžko a každopádně to nemůžete dělat vůbec vy. Jako, i v tomto případě bylo vidět, že to musí být jako místní organizace a prostě se musíte spojit jakoby asi s jinými fózovkách zlosiny, kteří znají ty správné zlosiny a všechno je to, že o těch kontaktech a o důvěře, protože pokud se tu důvěru nevybudujete a nějakým způsobem tam přijdete po zuby ozbrojen, tak to 100% nebude fungovat. Jako jo. To jsou vlastně dvě možnosti. Že? Buď do toho půjdete silou, ale na to většinou nemáte vůbec pravdajskou informaci, to znám, kde, co, kolik lidí, jak jsou ozbrojení, jako jakým způsobem jsou chráněni. A byť by třeba naše speciální síly takovou operaci dokázaly bez zesporu provést, tak bez těch vstupních informací to nejde. Takže vám potom určitě jakoby druhá možnost zůstává právě to, co se teď stalo. Jít na to přes nějakou humanitárku, přes ty kontakty místní, jako někoho podplatit, jako někomu něco dát, někomu něco slíbit, pro někoho něco udělat. A jak to zapadá do výroků politiků, že s únosci nebo s teroristy se nevyjednává? Tak vyjednává se asi vždy. Řekněme si jako upřímně, jako že jiná věta zaznít nemůže. Ale vyjednává se. Já to nechám bez komentáře. Poslední otázka. Prezident Miloš Zeman odmítá ty dívky přijmout nebo se o nich vůbec bavit. Podle něj udělali hloupost a jak si přidělali starosti nám všem. Já to slyším od vás poprvé, že to pan prezident Zeman řekl. Já mě to jako v jeho případě vůbec jako znova nepřekvapuje. Ten člověk prostě plácá už tak neuvěřitelný nesmysly. Takže tak jako úplně mimo mísu. Jako jo, tak postrádá jako řekněme nějakou zpětnou vazbu, která se jmenuje zdravý selský rozum. Jo. Já ne, vlastně ani nevím, co na to mám vlastně vůbec říct. Jo. Je mi ho vlastně líto toho člověka svým způsobem. Jo. Doufám, že mu ten prezidentský mandát, respektive nám všem občanům skončí, nebo uteče co nejrychleji. Tak to byla poslední otázka z poslední odpovědí. Pane Marhoule, děkuji, že jste k nám dorazil do Holešovic do studia. Mějte se krásně a zase někdy příště. Já děkuji za pozvání.